Andrej Babiš podnikl návštěvu Francie. Začínáme tady v Elysejském paláci, kde premiéra přijme Emmanuel Macron. No tak my jsme se panem Macronem viděli teď často. On taky svým přístupem taky tomu pomohl, že jsme vlastně prosadili B4, že nejsou kvóty, že relokace budou dobrovolné. No a dnes ráno jsme pokračovali, podepsali jsme vlastně dohodu mezi Francií a Českou republikou, vlastně tu spolupráci na 4 roky, která je velice podrobná. No a potom jsme diskutovali další ty evropské témata. Tady v Lárně jsme si připomněli zásadní událost, vznik československé armády. Na této pláni, u malé, ale pro nás tak významné obci Zárny, jsme se sešli, abychom spolu oslavili výročí první slavnostní přísahy československého praporu a faktického slavnostního počátku naší společné armády. Nás doprovázela potom do Dárny paní ministryně obrany. Československá armáda vznikla vlastně dřív, než byl založen československý stát. Přišlo tam plno zástupců legií i od nás samozřejmě, i z Francie, a je to důležité místo pro naši historii. Přesunuli jsme se do městečka Paťabil. To nechal Paťa vystavit ve 30. letech. Já jsem ani netušil, že Tomáš Baťa tady vlastně investoval, a neinvestoval tady jako náhodně, protože údajně tady vlastně z letadla se díval, jak to vypadá, a začal investovat na místě, kde vlastně přístup z kanálu, je tady železnice. Já jsem tady potkal ještě lidi, kteří to jsou starostové dneska, kteří u něj pracovali každý 32 let. Takže to je zajímavé. Tady ještě výroba vlastně bot, které vyrábějí víceméně na takovém vyfukovacím stroji, to je ještě prototyp od Bati. A potom to ručně opracovávají, dělají to pro nějakou skandinávskou firmu. Tady mám, dostal jsem i takovouhle sochu, kde je napsané 3 juin, 2011, to je dnešní den. No, Tomáš Baťa. Takže mám z toho radost, tak si vystavím někde.